Zkusíme na rádi rovnou teď. Já už jdu. Jo, připrav se. Tak jsme jestli se nám oprava v tom cviklu povedla. Neřekl bych. Jo, ale tam jsou. No, klasika, tak jiný se neby taky mohli jít. Trochu taky naházej držky, ale to se mě, jo. Pes. Lol, takový Superman, ty vole. Ten pes se s tím nesere, ale. Hej, oni nám jdou po potom setla, ty vole, ty psi. No, oni jdou po něm, vloženě. Ha? Ble, jo? Počkáme, ble. Takže všichni víme, že psi nemají rádi světlo. Tak jako mrtá nebo není tato ta kráva? Oni tam je víc? Cože? Ty framey, no. Je to rádi, mě to vyzkoušet. Ale ty zombíce to taky máte, že tam jsou jej, ty vole. Který? No, není který, no. Zran, co to mě bliješ. Mě tě poblíhá chtěl takovou hitku. Ty pozor na skočí, to jsem prostě nežilal, to pekální čokl, ty vole. Uděknu. To je fajn, co to jsou. To je nějak, vole. Jo, jsem the fuck, tak jako jsem hodně malý, jo. To je feral pod náma? A to je feral. Myslím, že to se musel vrátit. To bude pe. A mi rušil na to. Mě se tady, jak si bugujou tu hlavu. Má to se tam nechává. To je kurva zvůsobí. To se kane, nebo se to je na chodu vlastně? Dvěte, se postavíte úplně mentálně. Jde, to je už chtěl asi tři. To by tam taky nebyl. No bude mě chytnout těch sniperky. Ty víc nemrtvý, tam je to nebo ty vole. Koukej si bleje. Taká harderská zbraň tady. Ty to hardíš. Jena to je vkola hned. Teď se něco rozbilo. Bez pánka.
Já vidím z jeho prdel, ale není to druhýho, ale. To je jenom zadní půlky, ale. Dvě půlky, tady, asi. To je debil. Už se podle. Už je hrtej. Ale ten třetí. A jako... Mám dobrou zprávu, že já dávám tu ránu do hlavy. Tam jsem zjistil, že ta Night Vision nefunguje ani v noci, vole. Funguje tak, že nefunguje. Ne vidíš se pořád, ale strašně pomalu, co? No tak já jsem se zvedu, tak já mám co rád, tak ti ho. Tak to ještě aby ne, ale Amerika to něho pí. Jsem za minutu jídla, no. Já jsem za již měří na hlavu. Ten Ferrari mu sere. Kdo se mi dál, no prdel. Já si něčeho zahrát. Tak to asi nech bude pryč. To je stará moje, že to stejně jde. Kurvenej. Rál pod náma. Co? Ala. Kurva. Ala. Já mám to všechny bez zvuku strašně, jak to daleko, jak to nechci slyšet. No ne, to je taky strašně jaký... Co tady, co daleko? Blivec. Pela, pela. Co se vyskočí, já si byl ten pes mě. To nejsem já, tam máte potřebu 3 Ferrari. 4. Jo, ale ještě taky míň. Ale
tebe. Ještě někde jeden. Tady. Tvej. Vzal ten pes, fakt je to nikomu. Hoši, já ho netrefil ani mnou. Cože, já si prdel. Cipne už. To je to dobře, jo. To není feral, ty vole. Pochu, kolik jsem tam asi? 5 ran? 4 ran? Co si chrálové skurvený? To zjedí docela na tíče. Ale spadně pryč. Mrtvej? Kdo je? Mě dostal. Policajt, šiška, bavu. Tady ho ten pes, ne? Hlava, policajt. Heh, tak, bacha, Screamer. To je nějaké kurva OP. A to je tak viděl hezku, ty vole. To chytil od nás tříbu, že? Já nevím, já myslím, že jsem tu hezku, nejenom jí dál, vole, ale ode mě to asi hezka byla, vole. Destrimuji se pojána killy, za tuhle tu noc. Do tabulky. Hoši, já potřebuji ještě jeden. Já jsem dal, ty mi chybí jeden a já jsem dal 300 killů, no ne, asi 200 killů jsem dal. Ty jsi dal 120 asi. Myslíš? No, já nevím, kolik jsem je předtím. 1150, já jsem se koukal, víš to, když... Jo, dobrý. Ale kolik jsem já to nevím. A já jsem měl 900... No já vím, že jsi byl ode mě asi 80 kg předtím, nebo kolik. Ne, o 200. Já jsem vlastně předenal asi ten den, to ten to byl sám, ale... Jako doufal jsem, že poběží spíš z jiný strany a přišli ty miny a... Five bomby. 2000. Ne. Uhu, dírou! Tam se děláš šutrama, ty vole, jsem odpálil asi Screamera, ty vole. Bohu. Jsem to zekla, tyžiš. A tam ještě ten. Tak to jsem ani neviděl, to by jsem ho náhodou. Nic. Já jdu dolů. Já se jdu vidět ten. Takže dobrý je, že jenom funguje v Hral Horda. To jsme si spravili. Víš, jak o tom můžu udělat to video. Já jsem udělal už. Jo. Jo, takže asi tak. Takže Horda se 70.
Přitahovat na zombíku mu modifikace.